Založili jsme náš oficiální Discord MarvelRivals.cz.sk, takže každý, kdo je fanoušek Marvel Rivals, tak se zde může připojit, můžeme zde diskutovat a další věci. Naleznete zde spoustu zajímavých věcí, jako klasický chat, nějaký popřípadě giveaway občasný, nebo vytváření vlastních voice chat roomek. Pro content creatory zde naleznete takový balíček, který si můžete stáhnout, nebo zde později naleznete příběh, tier listy a informace o různých postavách. Enjoy. Pak dobrý. Star-Lord je velice fajn, no. Star-Lord je hodně pohoda, podle mě. Pohodička, postavička. Tak zkusíme. Tracer bez toho, aniž bych musel manipulovat vole s HPčkama, že vlastně? Ona totiž, Tracer to dělá většinou, aby si doplnila HPka. Jo, tady bohužel si za něj HPka nějak nedoplníš, no. A Berto, je to Tracer s kombinací... Doslova to je stejný reload! What the f? Proč ukradli i ten reload? Ok, takže shift? Ok, shift je prostě sprint. Ok. No, lítačka. Lítačka! A to pravý tlačítko je co? To je takovej barrel... Do a barrel roll! A E? Ježiš, to je tato cringeovina. Je to ultina prostě od Reapera, no. Reapera, no. A moje ultina je co? Out aim? Jo. A dávám asi větší damage zblízka, že? Jo, dáváš větší damage zblízka, no. Ok, až můžu tady vylít, nemůžu. Zkusil jsem to. O něco málo větší damage to bude, no. Tak jdeme tryhard. Jako, já bych ten gold dal, kdyby se mi to nesekalo, že jo. Tady největší debuff je prostě ty zaseky, ty lagy. Pink ještě, ne? What? Ok, ale dostal jsem one shot do hlavy od Lokiho. To jeba. Bych se rád trefil za tu helu. Jo, my nemáme... Máme jednoho healera. Nebo že bych hrál toho Punishera? Můžeš to zkusit. Jako ten Punisher přijde jako cool, ale... Dobrý, Spider-Man down. To bylo jenom unlucky. To bylo jenom unlucky za toho Star-Lorda, že jsem dostal vypínáka jednoho. On má hrozně málo HP, jakoby. Máme nějakýho toho healera, nebo ne? Máme jednoho. Aha. Ty pičo. Máme Mantis. Jo, ono to platí hodně nablízko, ty vole, to Ečko. No, já tady jako, tak nějak jako stojím a... Snažím, jsem dost... takový sniper, no, prostě musí stát s tou helou vzadu a... Sniper, don't get caught! Ne, vole, čukrk mi zbylo! No to se poseru. No, koukám na to, vole, že ty jsi tam nějak skapal zajímavě. No ale milimetr hápek mi zbylo. Oni mají taky jednoho toho, tak já jdu druhýho healera teda v tom Polec případě. Polec třetí osoby mi občas ty vole dává do rozpaků. Do rozpaků. Že tak, no. Já jakmile bojuju proti více jak jedné postavě a je tam ještě nějaká druhá postava, tak se mi to začne sekat, vole. Jakmile na obrazovce. To jsem nejhorší hráč třeba. Dobrý. Kde ne! Bych, to asi nemá cenu se snažit trefovat, co? Kde se Spider-Man spíčenej. Pičo, Spider-Mana trefím ty Magora. Jsem spanikařil celkem. Loki main. Ofiko Loki main. Jo, budeš Loki main. Jenom proto, že mám ty turety fejkový. By tě bavil podle mě i ten. Ten Aquaman? No. No, auto aim, vole, piču si kokot. Mrtvej? Ale oživili mě. To jsem byl já, podle mě, protože... Jo, ty seš hala? Jo. Let's go. Tak to by mě bavil Aquaman, říkáš, jo? On má totiž ty rybičky, že jo? No právě. Zastřelit za něj rovnou automaticky, že jo? Tak jo, tak bych mohl hrát tady ty turetový čempy. Jako ono je to fakt, že za toho Lokiho bys to měl fejkovat a být jakože trickster, jak Shaco. Ale pochybuju, že to někdo dělá. Team activated! Pavle Macháčku, jdeme na to. Jsi můj teammate? Jsem tvůj teammate. Měl jsem pěkný hovno za tuhle hru, ale to koukám, že tak nějak všichni.
To mi povíde, já jsem pěkl toho Star-Lorda, vole, zabil jsem jednoho a pak jsem třikrát skapal, když jsem se o to pokoušel znovu, vole. Ale je silnej, ale... Jak to není z toho first person, tak je to docela těžší, než za tu Tracer osobně. Mm. Jo, by the way, je tu milý útok, jo. Když byl na blízko, třeba někoho finish note. Zmáčkneš Včko. Dám backstep, no. Měl bych si to přebindovat. Ty teďka budeš úplně tryhard. Úplně mega tryhard. Proč? Já jsem zde Ivan hráč. To se vždycky, když hrajeme cokoliv multiplayerovýho, tak ty mega tryhardíš. Takže shape shift, cože? Jo, to je ta vlastně ultina, já jsem si říkal, ale... Tak když je to kompetitivní, tak nechci být nejhorší, že jo? Dobrý, ne? Ty pičo! No? Ten dal dobrou, ne? Akako! Já jsem třeba vůbec neslyšel, že tam přišel, jakoby. Já jsem jenom slyšel jenom tu ultinu, ale... To nás docela acenul, týpeček, jako. Týpeček trošku pošéfil, no, s tímhle. Jako věděl, kdy dát tu ultinu, no, I guess, vole. Jau. Heal. Já kdybych něco trefoval, tak by to bylo taky... Můžu třeba... Ups. Super. Proč mi přijde, že mě náš Groot sabotuje? Dobrý, díky bohu. Aquaman tady má Spidermana, vole. Kdyby kokot, vole! A dost, já mám úplně... Já to nemůžu trefit, já jsem nejhorší. Píčo. Což dělá F-ko? F-ko? Neee, není to real firepower, nedělej to, není to real. Je to fake info. No to mě poserš, že můžu být neviditelný. Proč všichni teď dají ultinu prostě, vole? No to mě poser. Protože mi chybí málo na bodíku. Ale já jsem tady, vole. Já to mrdám. Ne! Já jsem si zprotil tlačítka, ono to je na shiftu, kurva. Proč je nějaký spol na shiftu vůbec? Jsem měl na kve a oni jsou i na kvečku vlastně. Ale moje hela není zrovna hela fajn. Já jsem něco taky takového myslel, že řekneš, vole, že ta hela není úplně hela cool. Oni to doslova vyhráli na ten first game. Play od toho Spidermana, vole. No, jo. Kvůli tomu, že já mám dokšit aim za tu helu, já nevím, jak moc musím předměřovat za ní. To je jak McCree, vole, mi přijde. Že to je, nebo jak ta Jetka z Valorantu. Nebo jak se jmenuje. No. Tak mi to přijde, že to jako je. Ty kuna je, víš, jak má. Ale podíváš se do toho, do paláce. Let's go! Do Trunzhalu. Jsi stěžoval, vole, že se tam nikde nepodíváš, tak já jsem ti to zařídil. Vlastně jsem se tam podíval, ale víš proč? Protože oni rotujou ty mapy, ona ta poslední bývá jiná, než jakože swapujou. Ne, takže už jsem se tam... Ale ano, stěžoval jsem si na to. Nebo nevím, koho mám hrát, vole. Jako ten Rocket je možná taky jako cool. No, Rocket je cool, ale to moje Ranked postavička. Jo, takhle, to je Ranked postavička. Tak Luna snov ještě. No jako, ta je hot aspoň. Yes. Jsi to brát tak, že ta je hot a... Jakože pojedeme metodou, že když už teda nevíš, tak pojedeš podle vzhledu. Pičo, ty Spider-Man. Dostal hlavu ode mě. Ne! Hlavně s ním nevyjebávej! Hela, fajn. Au. No, že bych s tou ultinou něco udělal, ty vole, se říct nedá. Pičo, okej. Okay. Docela jsem najebal toho Rocketa. Chtěl by to toho Rocketa sundat prvně, jestli na něm furt sedí. No právě. Ty vole, hezky. Týme, jdem. Tam už je hela jenom. Hele.
Helma. Kurva, já se dobrý. Seknu o tu zeď. Jako to, že healuju? Mhm, umírám. Můžeš healnout sebe? Já se healuju pasivně, ok. A! Ne! Se mnou vyjebává Amazing Spider-Man! A ultinou se taky můžeš healnout. Jo, to asi dám. Tancujeme, tancovačka, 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 a jsem mrtvej. Tři ultiny neholdnu, no. Tak jsem rád, že vyle jsem přišel a hned jsem zase odešel. Čo? Běžím, běžím. Jsem opravdu nejhorší hela pod sluncem. Hela! Spider-Man. Tak ten Star-Lord s tím Spider-Manem jsou hodně dobře jako jejich. Čili jsou všichni lepší jak já, vole. Možná všichni mají prostě lepší počítač, to je taky jako možnost. Protože hrát tohle třeba jako na těch 144 FPS, vole. Jako by bylo optimální u mě. By bylo úplně v pohodě, jakoby. To se fakt neumím trefit, ale. Umřu zase na ultinu od Spidermana prostě. To hraje borcem kvůli ty ultině, ne? No nebo prostě má fakt rád Spidermana. Je prostě fakt dobrý, no. Nebo no. Tak místo toho druhého tanka by ten týpek mohl vzít něco, co ho zabije. Ale nevím, co tady kantruje, vole, ty čempy. Dobrý, Star-Lord nemá ulty. No a my nemáme Groota. Máme? Jo, tak už nemáme, no. Tak ten Star-Lord tak rychle byl alive. What the fuck? Možná to byl Loki předtím. What the fuck? Proč nikdo nezničí ty Lokiho, ty klony? Já nemůžu patit, když jsem dosoval ve svojí ultině. Ten Spider-Man nás vyjebává úplně všechny! Borec využívá toho, že možná postavičky, které se hodně hýbou, jsou prostě jako nejlepší, víš co? To možný, jo. No, ale piči. Musíme to zabrat, no. Jakoby se tady snažíme nějak. Tady bych se fakt měl... Groot, já jsem zabil, ale je to tak všechno, co jsem to udělal. Co už. No to byla třesná hra. Je to tak. Bylo třesné. Já bych se taky naučil Spider-Mana. Můžeš to zkusit? No, jenomže tam vole proti tobě je týpek, co umí střílet a jsi v piči. To je papírovec.